pozerám. A božínku, jako byste to neznal, paní Paska Furore. Bez kraval Monerál. A s kým se štěká? Se svým italickým patinem. Lučeta tu byla taky? Jo, myslím, že s ní taky přišla. Rovno vás, patrone! A já celou tu dobu rovnám v podpalubí rybě a nejdu na břeh. A kamaradičku, ty to na neznat se nebojíte, že vám nevěsta uteče? Ale tomu vy už ve vašem věku nemůžete rozumět. Umírá v nečkavosti. Patrojte, jo! No jo! Pokona uctivá, pokona. Patron Fortunato, vítám vás! Vítám vás. Patrojte, jo! To je hátet jašerý. 4 oše makry, 2 oše láče, 6 krakambaj a 1 koš esky. Co říkáte? A 1 koš esky. No i toho vindrovatorík. Řekni mi to, prosím tě. Nerozumíte? Ne. 4 koše makrel, 2 koše hlaváčů, 6 kambaj a 1 koše tresky. Bože, ten člověk mluví. Odeste si tomu. Přijdu pak pro peníze. Jo, peníze chcete, jestli chcete peníze, přijďte si ke mně domů. Mám je pro vás doma připravené, jo? Domů. Kabát? Kabát? Ječič, Maria. Prosím tě, řekni mu to. Kabát. Jo, kabát, no kabát. Kabát. Kabát, no to je něco jiného. Pro vás vždycky, patrone Fortunato. Tady máte na zběte si, mám ho dost. Prima sorta z Malamoka. Eku pěkně. No, páče. Spadám píš na tomu, že já páče ani šupká páku. Přejají jsem kopy páček, ale to není obát. To je jako u nás pilot, že? A pak psa není, a pak psa je, a boky, to je. Eko pěk. Nic ve zlém, patrone Fortunato, ale já té vaší hatmatilce nerozumím. Ale jdete. Nerozumíte? Ne. Jdete. A přece mluvím šatnou hatmatilkou. Já mluvím po vašemu pokyřnický mluv. Tak naviděnou, patrone Fortunato. Nač chcete čekat? Čkej, co je tady ještě k dočkání? Musím mi ještě vyložit ryjálku. Čekáme. Co jsi mi dělal, šprťou chlata? Já z vás. Co jsi mi dělal, šopičky? Vás, Počkej, vašem věku, no nikdy, patrone. Jakým věku? Prosím, to bych si vypočil. Že byste se zlobil, tamhle vaše žena Vivera. A Orzeta s Kekou. To je moje žena. Patrone. Papa. Čekám. Čekám. Jak se jedeš, jo? Všecko v pátku. A u tebe? Všecko v pátku.